Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 16, na úvodní žlutý rámeček, no a představíme si další typy příkladů na pamětné sčítání a odčítání do 100 000. 52 300 plus 26 600 rovná se. Jak jsme se dostali k tomuhle výsledku? 52 300 plus 20 000 rovná se 72 600 plus 6 000 78 300 plus 600 78 900. Tak tento příklad vypadá podobný, ale liší se trošičku. Uvidíme, jak se to projeví. 52 300 plus 26 700. Tak ten začátek, ten nebudu počítat, 52 000 plus 26 000 rovná se 78 000 a tedlech 300, ale pozor, 300 se sedmisty dává dohromady tisíc, takže to už bude ne 78 000, ale celých 79 000. 52 300 plus 26 900. Aha, přecházíme přes celý tisíc, Takže jakým způsobem? Nejdřív těch 700, abych se dostal na 79 tisíc a rozdělím to na 700 plus 200 a potom k těm 79 000 přidám 200 a výsledek rovná se 79 200. Příklad na odčítání 60 400 minus 24 300. Takže 60 400 minus 20 000, já si to tady radši budu psát, to je 40 400.

60 400 minus 24 500, aha, takže použijí tohleto. Minus 400 rozkládám, jsem na 36 000, ale pozor, teď už rozbím 36 000 a dostávám se do... Tisíce, Který předchází, rovná se 35 000 a bylo to minus 100, takže 35 900. Pojďme si vypočítat příklady. V prvním cvičení přečteme si zadání, přečtěte nahlas a vypočítejte. Takže opravdu budeme počítat nahlas. 46 500 plus 28 500 a já si asi trošku budu ty dílčí výsledky počítat. Takže 46 500. Plus 20 tisíc, to je 66 500, plus 8, takže plus 4, plus 4, takže to je 74 500 a ještě 500%, proč jsem to jsem psal. 500 plus 500 rovná se 1000, takže to je 75 000. Tak. 46 500 plus 28 900. Aha, takže rozkládám plus 500 a jsem na 75 000, tak jako v tom předešlém příkladu, a 400. 75 400. Tak, teď budeme odčítat. 69 300 minus 23 300, takže 69 000 minus 20, 000, 300 samozřejmě, 49 000 minus 33 000 to je. Mhm. 46 000, 300 minus 300, takže to je rovných 46 000. 46 000. Tak, a teďka, jo. A tady se to liší. 69 300 minus 23 500, takže minus těch 300 sem na 46 tisících a pozor, minus 200 musí mít do předešlého tisíce 45 000 a minus 200 800. Tak, počítáme dál. 38 700 plus 42 900. Tak pozor, 48 000 plus 4, to je 78 000 plus 2 000, takže to je přímo 80 700 a plus teďka 900. Jo, takže do 81 000 si potřebuji 300 a ještě to rozložím na 300 a 600, takže to je 81 600. Oh, tenhle ten příklad byl trošku těžší. Tak a teď dál. 35 800 plus minus 32 300, tak tohle vypadá lehce. Minus 30 000, to je 5 800, minus 2, 3 800, minus 300, 3 500. Bezvadný. Tak, já si myslím, že jsme si trošku započítali a tyhle ty příklady jsou už trošku náročnější, takže jestli jste je dávali se mnou, tak jsem rád a blahopřeji.